Za mě i normální důchody jako vrchol drzosti a já nechápu, že je prostě povoleno, aby šli lidi do předčasného důchodu. Ony matky na mateřské dostávají jako peníze za nic a mě to strašně štve, jak oni si stěžují, že je to s tím dítětem náročný a přitom já jsem teďka hlídal dítě, dal jsem mu na 8 hodin PlayStation a byl prostě klid. To nemůžeš myslet vážně, ne? Jsi blázen. Mám pravdu, ale jako jde to. Třeba já jsem byl teďka nakupovat v Kauflandu v Přerově a strašně mě štve, jak ty stařešiny tam nemají úctu k těm lidem, co mají sledující, jako ukážu jim prostě počet sledujících, že mě pošlou, pustí před sebe, nic ignoruje prostě. Mladí ti jo, ti si se mnou dokonce udělají fotku, ale stařešiny jsou vůči tomuto jako strašně imunní. Já si myslím, že tohle je moc, tohle nemůžeme natáčet. No já jsem dochodil základku jen do 7. třídy, což za mě jako úplně bohatě stačí, protože teďka jsem někdo, mám úctu, mám uznání, mám 13 000 sledujících, takže za mě to stačí.